Jak jsem si už úplně myslel, že to je? No, taky to už párkrát bylo. Máš bokem to svýho. Čekaj, já ti tady jenom dám. Ještě to musíme pohledat. Fucking god. Pokus číslo 80. Máme tady nějakou klapku. Klapka po 80. Ještě tady nějaké narušení. Now. Jo, ty malíš. To by to drží, jo, tady taky. Možná trocha problém vidět. Jak je šlukačka. Tak máš tady na výměnu, že? O, tak vyměňu, třeba nespadnou všechny. Aby nezačalo to ostatní. Hej, jak to spadne, celý stůl, tak normálně já si půjdu ty postele. Nemáte, jo, já nebudu vlátit do toho. Čekaj, víc. Super. Without Google. Má střechy, jo. Teďka to vezme to. A je to. Jak to dělají? Aha, Jak ne? Tak jo. Jak se na to? Počkej.